Tady už to píše vzdálenost, kterou se tomu dělá. Jo. Aspoň zhruba. Pak na konci se věcí tak trošku zaklapí nějaký, jako to nechám. Ono je možný, že když to je na konci, tak už to se dělo to právě moc vzdálenost. Moc vzdálenost a... No tohle. Jo, že to tak jako... budeme se to mezit, no.